Takže dobré ráno a vítejte u mého prvního týdenního vlogu. V pondělí ráno jsem si udělala takovéhle vlny do školy, protože jsem na to měla nějak náladu a dost se mi to líbilo, až na to, že mi to vydrželo třeba 3 hodiny, ale to nevá, to už je jiná věc, OK? Takže tak. Momentálně 8:30 ráno a já jsem nevěděla, že plavání máme od 7, takže jsem jakoby tam nebyla, že jo? A teďka máme hodinu volno, takže jsem šla domů k mamce, protože tu mám kousíček a dodělávám si ty vlasy, jelikož mi to nedrží, jo, nevydrželo mi to prostě absolutně, takže si to teďka trošku dodělávám. No a poběžím za chvilku do školy. Tady už jsem si teda jenom koupila tenhle úžasný toast, co prodávají u nás ve škole, protože miluju to, fakt. Za 3 minuty mi zvoní na hodinu, ale co nestíhám, opět, jako vždy, bych se hodně divila. Hej, nečumkám, já tak nesnáším, když na mě někdo čumí. Hej, OK, tam jdou lidi, ale opět nestíhám. Jestli bude zkoušet, tak budu mít 3. 5. To nemůžu už prostě. Ne prostě, já to nějak fitnu. Zapomněla jsem vám natočit, že už mám jakoby dávno po škole. Jo, šla jsem tam zpátky jenom na hodinu, OK, ale to je jedno. No nic, teďko jsem se byla venku prostě na chvilku. Už běžím domů a doma si chci připravit věci do školy, všechno možný jakoby, prostě věci do školy, jak oblečení, tak i učení, vybalit si věci od táty a všechno možný si ještě zapsat, jakoby, nevím, prostě chci takovej už mít jako hezký večer pro sebe, sama pro sebe, chápem se. Hej, před chvilkou jsem přišla, teďko papám, jo, mám nějaký vajíčka to mi dělala maminka. A teďko si půjdu převlíct postel a uklidit pokoj a všechno okolo, co jsem vám říkala. Takže tak. Dobré ráno. Mám školu od 7, takže musím stávat dřív. Fakt se mi nechce, no. A víte co? Zapomněla jsem si svoje věci na líčení u táty. Takže tady mám kytaštičku, kterou se mám jako nalíčit. To bude zajímavý. Rozjasňovače máme naštěstí stejný. Řasenku má tuhle, ta je dobrá. Pak tu má černou tušku. To možná použiju jako linky. Já to nějak fitnu. Pak tu má i stíny. Ty jsou taky po mně. Ty možná nějak fitnu. Ale tvářenku, tu potřebuji akutně, protože bez tvářenky nikam nejdu, jo? Hej, tato konturka. Není moje náhodou. A tato taky, prostě. Proč má 3 konturky a já nemám ani jednu, protože je ztrácím? Dobrý, mám tam ještě nějaké své produkty, třeba tenhle make-up, který je hrozně světlouký, takže to použiju jako korektor. To je BB cream, podle mě něco takový. Tady už si ve škole papám další toast, ne, to je torta. Momentálně máme mít odpoledku, že jo, ale nemáme, protože máme třídnickou hodinu, že jo, Adame? No, takže jakoby teďko se jdu podívat na oběd a ostatníma, i když nebudu jíst oběd. No co už. Na poslední hodinu, že jo? Já jsem na poslední hodinu, která bude velmi záživná s Pančkou Markvartovou, je to hudebka, takže mi to sere vlastně celý, no. A mám píči. Momentálně jdu k Simonce. Jo, už mám po škole konečně. Měli jsme dneska 8 hodin v kuse, bez volné hodiny, takže to bylo celkem náročný. Ale už jdu konečně k Simonce. Doma jsem se jenom najedla a vyrazila jsem, kde budou teďko všichni. Takže se moc těším. Jsem doma. OK, jsem doma. Mám tady jídlo. Toasty s medem, OK. A jak ty máme přinesla maminka. A jdu si psát různé věci do školy a tak. Je nějakých 9 hodin a já jsem to teď všechno dodělala. Mám tady ještě nějaký manifestace, o čem vám chci taky teda něco natočit. Už jsem to říkala několikrát, ale nevím ještě kdy. A teďko si jdu uklidit tu ten binec, co tady mám. A chci si asi nalepit řasy, abych, nevím, mám náladu na řasy nějak zase. Takže si jdu nalepit řasy a chci si nějakou masku. Takže jsem se celá odlíčila a mám tady tyhle 2 masky si budu dávat, tohle pod oči a přesto ještě tuhle masku, nějaká s čivavama. Je to cute, vypadá to jak Amálka. No a pak jsem tu našla jediný co,
jako řasy, protože nemám teď nějaký extra, tak mám tyto, jo, takový prostě ty zbytky, co už jsem si pak objednala vždycky nový. Takže doufám, že z toho něco vykouzlem. No a teďko si dám tu masku a mezi tím, co mi bude působit, tak si nalepím ty řasy. Jo, takže první si dám tu ty, jak se jmenuje, pači, nějak tak, ne? Nebo to je takový to potoči, nevím. Otázku dávat si to jako takhle, nebo takhle. Já jsem si to teďko začala dávat takhle, protože mě to, nevím, přijde mi to, že to takhle bude jako víc fungovat, či nevím. Jo, ok. Tak ta maska úplně brutálně dobře voní. A není ani taková ta mokrá, jakoby jak z toho teče vyloženě toto, že je taková už trošku suší. A to je fajn, protože nemám ráda, když to vyndám a teče mi to úplně všude. Takže... Tak to jste se posrali, ne? To mám mít jako na ksichtu, to si děláte prdel. Co si děláte? Ok, myslím, že maska na ksicht zabitá, ale jako, pardon, ale to je fakt úžasná maska. To jsem ani nečekala, ale ona je úplně skvělá. Za prvý to nádherně voní, za druhý úplně krásně sedí, jakože se nemusí ani stříhat, já to vždycky tady ustříhnu a takhle si to přelepím nahoru. Ale ona úplně hezky sedí přímo na můj obličej a to jako, ne to jo, tady mi taky úplně, všude mi úplně nádherně sedí, což mega čumím, protože to je první maska, co jsem fakt mi takhle sedí. Hezky to voní, není to ani takový to vlhký, drží to. Ty vogo, tak to potřebuji vědět. Ona je podle mě z Actionu, já jsem ji dostala k Vánocům, nevím. Dobré ráno. Včera zapomněla dotočit ty řasy, jo, protože s tou maskou jsem si pak šla lehnout a nějak jsem to zapomněla dotočit. Ale jako takhle nějak vypadají, jsou úplně hrozný, nelíbí se mi to. Takže s tím asi vydržím jeden den a pak to sundám. Jo, dneska mám školu do prdele, dneska mám školu do 12:30. Myslím. OK? Ne. Dneska mám školu do 3:30. Fakt se jako těším. Ne, absolutně ne. Takže potom mě vyzvedne Simonka a pojedeme do Actionu si něco koupit. Ona chce řasy a já si taky asi na něco kouknu, protože nevím, taky mám na něco to. Můžete mi vysvětlit, proč venku sněží, když jsem v neděli byla na výšce v mikině? Sice jako, ano, zima nám byla, ale bylo úplně nádherně. A teď prostě sněží? What the fuck? Že vidíte, jak jsou divný ty konce tady, já bych to chtěla takhle prostě jako... Nevím. No, dneska máme úplně v pohodě školu až na němčinu, protože pan učitel bude zkoušet a slovíčka jsem se neučila. Takže přemýšlím, že na ně teďko ještě aspoň kouknu. Jsem namalovaná, připravená, tady mám hvězdičky, ok? No a teď se ještě učím slovíčka, protože nechci dostat další 5. Takže bomba. A pak běžím do školy. Kam jdeme? K Lilince domů. Protože máme odpoledku a pak jdeme kam? Back to back do školy, ty vole. Back to school, check. Já jsem domů. Je tu mamina. Pozdrav. Simonka. A pojedeme nakupovat se Simonkou, že jo? Kam pojedeme nakupovat? Ano. Kam pojedeme nakupovat? Do Actionu. Jupi. Kde jsme? Na zastávce. Čekáme. Tady mám zase svůj kabelku. S AirPodama. Jo. Jedeme, UPA. Já? Koupeno? Že jo. Se nepopat? A potom ještě pojedeme do města na chvilku. Ne, to tam nedáš. Prostě dělám tam hrozně tlustý ksich. Prosím, ne. Kde jsme? Teďko za chvilku jedeme domů. Tady je pizzerie, ne? Jo. Oj, na nás čumí, kámo, cítím se fakt do prdele blbě. YouTubeři. Jsem to domů.
No, byli jsme se teďko podívat po nějakých obchodkách tady, nějakých vietnamských či co, Kdybyste kdo chtěl, takhle můžete poslat dubajskou čokoládu Big Macu za 180 nás to nechce kupovat. To jo, no, my jsme úplně na suchu, utratili jsme 400, ok? děláme okay? legraci. Je co mám s těma řasama, já mám zmoklý. No, podívej se na moje, jako No. tady to komentovat nebudu. Takže Simonka udělá haul a já udělám doma haul, co jsme si koupili a obojí dám na YouTube, ok? Jakože tam jdu. Jo, zajímavé velice. Jdu domů, jakoby. Jo, třeba za 2 minuty jsem doma reálně. On úplně zmoklý, co to je? Halo. Co to je? On úplně zmoklý mobil, úplně nevím. A jdu domů, udělám vám haul, mám plnou kabelku. Udělám vám všeho haul, ale na TikTok. A tady vám to ukážu jenom tak zrychleně, ale na TikToku budete mít rovnou celý haul. Simonka vám ho udělá taky, ok? A vy, protože je mi jasný, že vás taky možná zajímá, co si koupila Simonka. Takže to vám udělá taky a natočí to od ní z domova a já vám to sem jenom dám. Jsem doma, ok, a udělám vám teda, rychle vám tady ukážu jenom takhle nějak, co jsem si koupila, pak vám to podrobněji natočím na TikTok. Jinak, koho by zajímalo, tak mám takovouhle kabelku, nevím odkud je ani Michael Kors, značka, asi, mám ji od mámy přítele mamky, chápem se, jo, takže krásná kabelka, miluju tu kabelku, je úplně hezká. No a já udělám holmí kabelky, ok? Mám tam takhle peněženku, ono je to, já tam jenom ty věci, co to, jo, ale pak mám voňavku takovouhle malinkou. A tady mám pak ty věci, to vám ukážu hned za minutku, jenom si vám ukážu ještě takhle. Toto. Mám tam Juice Bomb a tu ten něco na pusu, nevím, a pak mám tady tenhle. Tuto je asi nejlepší léska, jak jsem kdy měla, nebo jakoby, já vám ho ukážu, on je takovýhle průhledný tady a on je úplně nádherný. Přesně ta barva, co já nosím prostě. Ok, úplně nádherný je a fakt ho miluji. Šíglem nějaká odstín Strawberry Milk. Jo, pak tam mám žvejkačky. Prosím pěkně, moje klíče, kde jsou jenom 2 klíče, jo, ale vypadají nějak takhle moje klíče. A pak mám tady nabíječku, toť vše, ještě jsem měla powerbanku v bydě. No a teď jdeme na ty věci, co tu teda mám a co jsem si koupila. S tím, že teď na to koukám, že jsem na to za to dala 2 kila, toho moc není, ok, ale co už. Ještě jsem si něco koupila odpoledne. Mám tady tašku z odpoledne z Pepka, kde jsem taky platila 2 kila, ok? Takže 4 kila jenom za tohle s tím, že jsme byli ještě v KFku další 2 kila. 600. Bomba. No, takže začneme s tím věcí z toho Pepka, protože tam jsem byla první úplně. A budu dělat rovnou ochutnávku, ok? Mám tady jahody v čokoládě. Stálo to 50 korun a mám tu takovýhle jahody v čokoládě, ok? Já miluju jahody v čokoládě, ale tyhle jsem ještě neměla. Takže si to ochutnáme. A pak tady mám ještě, to už jsem teda ochutnala, a to je takový ty oříšky v karamelu, mandle. Akorát je v karamelu a toto normálně mléčná čokoláda. Jo, takže takhle obojí stálo para. No a pak to mám další poslední 2 věci a to je tahle tubička. Já miluju tam tu normální, takovou tu bubblegum a tohle je sherry. Měla jsem to, je to takový basic, nejde to z toho vymáčknout absolutně, nemohla jsem to ani poprvé vymáčknout. A ne, rovnako to fakt s tím nefeelujou, ale já to dám. Chutná to jak prostě sherry lízátko. Tutti frutti. Hovno, co to melu. Chutná to jak čupa čup slízátko sherry. A potom, víte, co jsem si koupila? Já jsem ho prostě viděla a musela jsem si to koupit, ok? To nebylo jako, že tohle stálo asi 25 korun. To nebylo jako, že já si jen tak nějaký píčoviny nekupuju, ale tohle
Já jsem si to musela koupit, to je úplně nádherný. Takovýhle hrníček. Ten motýlek, pardon, strašně se mi líbí ten hrnáček. Ale že hrozně. Takže jsem se ho prostě koupila, stál 90 Kč v Pepku. OK, takový jako... Úplně radost z toho mám, fakt je nádherný. Miluju. No, a dál mám tady Action, a to tady mám teda Summer Glow, to je nějaký Face and Body Bronzer. Face and Body Bronzer. Je takový špitivý. Taky hrozně mě zajímá, budu ho zkoušet někdy, ale nevím kdy. Možná vám to dám na TikTok, že to vyzkoušíme, jaký je pigmentovaný a takhle, jenom vám to tady takhle ukážu. Pak jsem si koupila korektor, protože když už jsem byla v Actionu, tak jsem si... Fakt asi někdo, co mám. Protože když už jsem byla v Actionu, tak jsem si musela koupit nějaký korektor a vzala jsem si hodně světlejší, než mám tam ten, protože je strašně tmavý. Miluju korektory z Actionu. A mám odstín 04. To je nejsvětlejší. 104. Potom tady mám dvě masky, takový. Tuto je nějaká korejská maska Strawberry Extract. Milk Cream and... něco neumím. With Strawberry Extract. Zajímá mě to. Nějaká korejská maska, nevím. A pak tady mám tuhle, protože do tudy jsem se úplně zamilovala, potom co jsem ji poprvé měla na sobě. Na obličeji. Úplně jsem si ji zamilovala. Stojí 18 Kč asi. Úplně úžasná tahle maska, přesně tahle. Miluju. No a poslední dvě věci. Tady mám prostě na obočí, na obličeji tu ty žiletky. Protože jsem je už ty moje, mám tupý jako něco, protože už mám asi 2 roky, jo. No a poslední, to mě nejvíc asi zajímá, to vyzkouším na TikToku, tak to se když tak běžte podívat tam. Je toto. Je to nějaký lesk, peach lesk a je to Color Changing Lip Oil. Jakože to má po nějakou barvu na puse, jo, změnit. A je to teda lip oil. Takže to otevřem na TikToku. Pa! Dobré ráno, lidičky, zase a opět jsem zapomněla natáčet večer, jo, takže tady mám video až ráno. No a jdeme si spolu vyzkoušet ten bronzer. Já mám na sobě korektor a fakt super. Vidíte, že krásný, no a jdeme zkusit tento bronzer. Já ho teda koupila původně na léto, ale nejdřív zkusím jako pokreslení ruce. No, čím ho zkusím. Jo. Okay. Jako vůbec, když to bude trošku jemnější a já neumím pracovat se sypkým bronzerem a když to bude trošku to, tak to bude vypadat hodně hezky, ale hej, co to je? Ne. Ale jako jinak, no. Tuhle strana dobrý, to vypadá dobře. Jo, ještě to když tak trošku rozblendím. Tuto jako musí trošku být jako sjednotěná. To bude úplně úžasný na léto. I wanna go from my... Hej, dneska jsem zkusila opět ten lesk, jo, protože včera to vypadalo dobře a nevypadalo to vůbec růžově. Dneska už to teda růžově vypadá dost. Na té kameře to ještě není tak vidět. Ale jako takhle, když se koukne, tak je to úplně taková ta křiklavě růžová. Do prdele, to mě mega sere, protože jako on stál asi 35 Kč, ale... Halo, co to je za počasí? Já jsem teďko si byla dodělat nechty, protože mi 2 spadly, takže jsem se byla, ať mi je dodělají a já vyzvám Simonku. To počasí? Ona byla tady na doučku a takže na ní čekám a halo, to počasí? Co to je? No jako já jsem ráda, je to nádherný, jo, takový počasí. Ale jako já jsem byla v neděli na výšce v mikině a najednou sněží.
Haló? Doma, zapomněla jsem točit odpoledne. Simonka pospíchá, hned tu budu zpátky. Simonka odjela a teď si jdu uklidit pokoj, pak se musím ještě učit a připravit si věci na zítra. Ty budeš krásnej. Ty budeš nádherný přímo. Tady tam tam nějaký. Jo. Aby nám jako nebyl sněh. No. Ty jsi krásný. Co to je? Ty máš takový spodečky, ty baby malý. Máš takový hezký spodečky barevný. Ty jsi takový roztomilý. Dobré ráno lidi. Zas a opět jsem zapomněla točit. OK, takže jsem vám večer prostě natočila, jak se jdu uklízet pokoj a pak už jako nic. Dobré ráno. Hrozně mi vadí něco tady na řasech. Jako hrozně, já nevím co, mě bolí to oko celý. Takže lidi, jdu do školy. Jo, takže bomba. Máme dneska 2 matiky, tak doufám, že nebudem psát z té první a doufám, že až ty druhý. Pak dám update. Máme potěláku. Nikdo tady nechce nic vidět, takže jo. Takže tak. Po škole, konečně. Víš, Simonko, je pátek. Jo, jsme spolu. Maminko, ukaž svůj outfit, nebo spíš můj outfit, ale... Krásná seš, krásná. Teď jsme přijeli k tátovi, protože tu budeme vlastně zpátka na sobotu, jelikož je tu Jessinka sama, takže ji tu nenecháme, že jo, Simonko? Jo. A teďko vám tady natočíme ochutnávku, protože nám maminka na Valentína koupila takový jakoby čokoládový lízátka, takže vám uděláme ochutnávku, jaké to je. A večer tady mám opět vaření a víte čeho zase, jak jinak než buldak nudlí. OK? Se máte na co těšit, jupi. To nějak vypadá, takovýhle srdíčka. Jo? Takhle nějak, je to krásný, vypadá to moc hezky. No a my si to ochutnáme. Čin čin. A jak to mám kousnout? Ten marcipan, to srdíčko. Ne, já moc nemám... to jak vosí hnízda, kámo. Já moc nemám, Že jo, úplně. Já moc nemám ráda marcipány a tyhle věci, takže... Chutná to úplně jak vosí hnízda, jako to těsto. A ty je miluješ, ne? Aha. Tak to vem. Nejde špatný. Ale asi bych to nejedla, já nemám jej ráda vosí hnízda. To mega mlaskáme, kámo. To už tam vypadal. Hej, počkej, to tam nemůže být. Co? Promiň, Leničko. Vidíš. Ale je to výborný. Ne, ale jako to je dobrý. Ale to je dobrý. Dobrčic. Ale to je dobrý. Jo. Ale mě nechutnají tyhle věci. Takže mě to nechutná. Nebo jako chutná. Ale prostě asi bych si... No, nepřežívá. Víš jak pak? Jedna koule stačí. Spread it across the country. This is the moment. Tonight is the night. Feel like it's over. So I put our hands up like we're sitting at home. Ráno. Co tu děláte? Jsi nekousej to. My si hrajeme. Tady máš tepláky. A já jdu udělat palačinky a ledové kafe. Hej, tam bych takhle nechtěla být vysoký. Takže si. Nech to být. Sú pre tebe ako mis, žiadna z nich nemá to, čo máš tebe. Dám si jednu pořádnou vrchna. Ty vole, to je fajn. Mňam.
Takže momentálně jsem přijela k mamině, Simonka odjela, já jsem se teď byla vysprchovat, jsou nějaký 4 hodiny odpoledne a já třeba v 5:30 vyjedu k Simonce. Teď se musím celá namalovat a připravit, protože jdeme na valentínskou akci, na kterou se hrozně moc těším. Bude to zajímavý, věřím tomu. A teďko se jdu teda namalovat, mezi tím koukám na strašidelný příběh a poslouchám to v pozadí, protože to prostě miluju. Úžasný to je. No a ozvu se vám. Vlogísek. Kam jdeme? Do Břízy. My jdeme na akci valentínskou. Na valentínskou akci jdeme s holčičkama. Velice se těšíme, je zima a je to... Jenom my 3 jdeme. Jdeme odletávat kluby, zbalit nějaký děvky, jak by řekne. Ne, prosím vás, fakt ne. Dobré ráno. Takže jsem doma, koukejte na mě. To je hrozný, tohle mi zbylo jako ze včera, jo? Z toho jako, halo, jak to vypadám, pardon. No, katastrofa. Každopádně teď jsem přijela domů, takže se docela umýt. Všechno, ksich, tuto tamto pak se asi namaluju a pojedu k Zambince s Davídkem. Koukejte, urval jsem mi nehat. Byla jsem si je spravit, jo? Přesně tenhle jsem si spravovala, protože jsem mi předtím byla. Jsem úplně nasraná. No nic, já se jdu teďko celá upravit, protože a pak se vám ozvu. Takže lidičky, točila jsem vám teďko dobrý, kouzlo. Žiju. Koukejte na ní, jak je krásná. Vidíte ju? Lásko! Takže teďko jsem přijela k ní, jedem se projet a pak nevím vůbec co. Už jdeme, jupie, jdeme se projet. Víš, lásko? No jo, nevím vůbec kam. Co? Nevím vůbec kam pojedem, ale někam se pojedem podívat. Každopádně dneska jsem se úplně málo namalovala, mám fakt jenom úplně malinko jsem se namalovala. Teďko začala malovat fakt hodně. A jak jsem se málo namalovala, tak se mi to asi líbí teďko úplně víc, než jak se maluju normálně hodně. Jo, jupi. Kámo, urvala jsem si další nahet, jo? Perfektní. Takže teď jsem dojezdila, ne, zase ten led, hej, tady je takhle led, jo? Já se snažím jako že to jako silně. No a teď jdu ven, já jsem úplně mimo dneska, jsem úplně unavená, nevím, taková úplně to, teď jdu teda ven na chvilku a potom půjdu domů, kde si potřebuji uklidit celý pokoj, zbalit si věci k tátovi, a tak, všechno prostě. Lidi, momentálně jsem se tak nějak zbudila. Je nějakých 8. A já teďko, ty vole, jak vypadám, to je hrozný. Já jsem odcházela úplně to. No nic. Teďko si půjdu udělat něco do školy. S tím, že asi učit něco se, aspoň slovíčka nebo takhle. Každopádně si to vždycky píšu věci do kalendáře s tím, že tuto je týden, kdy budu u táty. Takže tady mám rovnátka v 9:20 a pak tady budu zase u maminy a napíšu si tu nějaký různý události, co třeba jako vím, že budou, jakoby co třeba budu dělat, nebo jestli máme nějaký plány nebo takhle, tak se tam vždycky napíšu předem už takhle, abych pak věděla, nebo si zakroužkuju třeba to. Tady budu mít svátek třeba, 25. A no a tak, takže si to tu teďko jdu napsat, potom taky se jdu kouknout do mého sešítku, ukážu. Do toho mýho sešítku, bez kterého bych do školy prostě nešla a nemohla tam být,
jo, je to prostě můj sešit, tady mám různé věci, nevím, co bych bez toho sešitu dělala, je to úplně random sešit, kouk je taky zničený, jo. Prostě jsem si vzala random čistý sešit a sama jsem si tam udělala takový kalendáře a různé věci, tady máme třeba hru, fakt jakože, a když se nudím, otevřu tohle a s tím nuda není, ok? Tady mám třeba prosinec ještě, tady jsem odpočítávala dny do Vánoc, tady všechno možný prostě, jo. Tady jsem si třeba navrhovala, jak bych chtěla, aby vypadal můj barák jako co nejdřív, kdybych si chtěla koupit něco, tak jak by měl vypadat, jo, prostě úplně random věci to mám. A tady jsem vymýšlela... Halo? Bo to bylo, jo? Tady mám únor. Tady si jdu ještě odškrtat únor a napsat si různě, co mám v týdnu v plánu. Tady vidíte modrý týden u táty, takže si to jdu všechno sepsat a pak se ozvu. Lidi, teď jsem si lehla. Jdu vám celý toto video teďko sestříhat, upravit a všechno a půjdu spinkat, tak se mějte krásně. Doufám, že se vám to líbilo a slibuju, že v týdnu vyjde nějaký pořádný video. Myslím, že uklízecí. Přemýšlím, že vám udělám uklízecí video, jakoby, protože já jdu k tátovi a tam fakt potřebuji uklidit s tím, že i šuplíky, úplně až takhle moc, takže přemýšlím, že vám to uklidím všechno a že vám to všechno natočím a třeba vám to dám motivaci na to si taky takhle uklidit, ok? Takže se mějte krásně. Děkuju, že jste to dokoukali až sem. Doufám, že se vám to líbilo a papa.